A máme tady krásné podzimní deštivé ráno a mě dneska čeká tady tohle. Našel jsem si 2 hodiny času, bohužel jindy mi to nevyjde, takže přišel čas pozbírat révu a zkusit z toho udělat nějaké dobré víno. Hezké počasí už se neplánuje, takže je opravdu nejvyšší čas. Více cukru už to asi stejně mít nebude. V průměru kolem těch 14-15 stupňů. Uvidím, jak změřím a potom výslednou šťávu, kolik to nakonec budeme mít. Nemám s sebou stativ dneska, takže víno bude takové trošičku rozkouskované a další už bude až při samotném mačkání a lisování. Některé hrozny, ale vypadají krásně. Bobulky už ale odpodávají, takže jdeme na to. Tak a mám nazbíráno, mám 2 kbelíky, uvidíme, kolik z toho bude vína. Můžeme domů. Tak už jsem doma i s výsledkem sbírání. Mám jeden 15-litrový kbelík a ještě něco málo mi zůstalo tady na víčku. Ty bobule už fakt odpadávají sami, takže kdybych to nechal déle, tak myslím si, že žádný cukr už více tam do těch bobulí nedostanu, akorát by teda více opadal a bylo by ve výsledku méně vína. Takže budu mít aspoň usnadněnou práci a bude to jednoduše ze stopek. No a po hodině a půl tady velice zajímavého psychického odpočinku a v uvozovkách počítání bobulí mám hotovo. Je toho kbelík necelých 10 litrů. Tak uvidíme, kolik z toho nakonec bude šťávy, kolik to bude mít cukru a jak moc to budu muset naředit, aby to nebylo moc kyselé. Teď to budu mačkat. Nechám to naležet asi 12 hodin, protože dneska už více nestihnu. Chtěl bych z toho udělat takové růžové víno. Víno jsem si přesypal do většího kbelíku, zvážil jsem to, má to přesně 7 kg. Takže nechám to nakvasit. Uvidíme, změřím zítra cukr. Ochutnám, jak je to kyselé nebo není kyselé. No a možná dokoupím 3 kg nějakých sladších hroznů, ať se to trošičku naředí, ať tam nalijou vodu, nebo jenom minimální množství vody. Co teda určitě udělám, je to, že trošičku tenhle ten hrmot zasířím, tak ať se mi to víno neskazí jako loni, ať zabiju divoké kvasinky a zítra tam dám ty šlechtěné a ať nám to krásně kvasí. Nakonec jsem se rozhodl trošičku pro změnu a tady k tomu červenému přidám ještě tady tohle koupené bílé, protože ta kyselost té odrůdy je opravdu velká a nechci to dolívat zbytečně nějak moc vodou. Hrmot jsem nechal naležet asi 14 hodin, tak aby se nám uvolnilo barvivo. No a přidám do něho pomačkané hrozny, které jsem koupil, tak aby se nám snížila kyselost a aby se nám trošičku zvýšil ten cukr. No a abych to nemusel dolívat nějak extrémně zbytečně vodou. Že to teď smíchám, no a následně to vylisuju. Výsledkem si myslím, že by mohlo být takové růžové víno.
možná trošičku více do červená. Necháme se překvapit, no a teď jdeme na to samotné lisování. Mezi tím, co se nám lisuje rmout, tak zkusíme teda zjistit, kolik má šťáva v sobě cukru. No, není to moc vidět na tom videu, ale šťáva má kolem 12% cukru, takže budu muset docela dost nakonec docukrovat. Ale snížila se mi kyselost, už to není ta kyselé, ta šťáva. A šťáva už oteká pomalu, takže tuto chvíli vemu a ty zbytky prokypřím. Lehce to zakápnu vodou, tak ať ještě trošičku té šťávy a toho cukru a té chuti dostaneme z těch vylisovaných bobulí. Přiznám se, že jak jsem lisoval loni a to jsem dělal přes mlynek tutti frutti, tak ta směs byla teda hodně suchá a prakticky neměla v sobě žádnou vlhkost. Nevím, jestli je to tím, že s tím lisem ještě neumím úplně pracovat a nebo nemám tu trpělivost čekat, až to pomaličku vykapé. Tak vylisovanou směs už mám prokypřenou, takže lehnout se to jenom sleju vodou a budu to lisovat znova a teď už trošičku i s větší trpělivostí nechám to lisovat dále a budu postupně pomaličku utahovat, tak ať se vylisuje úplně všechno, protože některé ty bobule ještě nejsou úplně vymačkané. No a ve výsledku po vylisování máme 8 litrů šťávy. No a druhým výsledkem je tady takový krásný pevný kotouč už vylisovaných hroznů. Takže docela se to dá. Ten mlýnek tutti frutti to měl úplně suché. Tenhle ten kotouč je ještě trošičku vlhký, ale myslím si, že vylisoval to docela slušně ten lis. Uvážit to asi nebudu, ale má to docela dost. A vrhneme se potom na měření a další práci. Tak a zahraju si na malého chemika. Mám tady roztok K k měření množství titrovatelných kyselin. A už jsem to zkoušel loni, nějak mi to moc nešlo. Zkusím to letos, uvidíme, jestli se mi podaří něco zjistit. A je to vlastně na stanovení kyselin v víně, respektive v moštu. Takže odlil jsem si 5 ml
šťávy. A v této chvíli bych měl přidávat po kapkách roztok a ve chvíli, kdy se zbarví ve zkumavce roztok na tmavě zelenou, aspoň po dobu půl minuty, zůstane barva stejná nebo se zbarví do černa, tak v tu chvíli podle vzorečku odečtu hodnoty a vypočtu si, kolik těch kyselin vlastně v tom muštu máme. Takže uvidíme, jestli mi to povede. Vzhledem k tomu, že je to červené víno, a teda červená šťáva, tak tam píšou, že by to mělo být černé a mělo by to být prakticky neprůhledné. Zatím je to teda spíše zelené. Tak nevím, asi už možná, asi už to bude dostatečné množství. Má to takovou zelenou barvu, takže... Možná jsem to trošku přehnal, že nevím, jestli z toho měření něco bude. Zkusím si to spočítat. Mám to nějakých 12 ml. A podle toho vzorečku by to mělo fungovat, takže odečtu 12 ml 5 původních a vynásobím dvěmi. Takže bych měl být ve výsledku na nějakých 14 gramech kyselin ve víně. Tak možná, že to odpovídá. Ta šťáva je docela kyselá. Tak spíš takový hokus pokus a zase něco nového. Nechci to přehánět s tou vodou, takže na těch 8 litrů šťávy už tady mám nachystané 2 litry vody. Přece jenom mám nějaký přípravek na snížení kyselosti toho vína, takže mám tady 1,5 kg cukru a 2 litry vody. Takže tady mám tady tečkom zhruba 0,5 kg. Pamžím si to. Tak, máme. A ještě kilo. Jakmile nám cukr roztok chladne, tak ho smíchám teda se šťávou, přidám kvasinky a dám tam výživu pro kvasinky a nechám to tuto chvíli v tom kvasném kbelíku. Vzhledem k tomu, že mám 20-litrový demižon a nechci to tam nechávat úplně na půl, pak mám jenom 10. Tak myslím si, že tenhle ten kbelík mi ze začátku poslouží výborně. Až proběhne bouřlivé kvašení, tak už dole bude nějaký sediment. Už možná i teď jde vidět něco málo, takže to potom stáhnu a potom už to nechám pracovat v tom 10-litrovém. Uvidíme, jestli to ještě nebude potřeba lehce naředit. Cukrový roztok vychladnul, takže ho vliju a do moštu. Pořádně to rozmíchám a potom změřím a vyslednu cukr na tost, jak na tom jsme. Moštoměr nám ukazuje, že by víno mělo mít ve výsledku nějakých 11% alkoholu, pokud by došlo k tomu, že se veškerý cukr vykvasí, což odpovídá nějakým 190
prakticky 200 gramů cukru na 1 litr a těch 11 až 12% alkoholu. A pravděpodobně tam ještě něco málo přidám, aby to bylo k těm 12 do 13%, ale to až v průběhu samotného kvašení, až uvidíme, jak se to víno bude vyvíjet i po chuťové stránce. Refraktometr ukazuje prakticky stejnou hodnotu množství cukru, takže je to potvrzeno, to, co naměřil moštoměr. Tak uvidíme teda, jak to bude vypadat ve výsledku. Takže navážím si 2 gramy výživy, které mi bude bohatě stačit na těch 11 litrů. Výživu smíchám s vodou. Dělám to takhle. Důležité je to důkladně rozmíchat. Nechám to rozpustit a vliju to do připraveného balíku. Výživa už je připravená, takže dám to v balíku, pořádně to rozmíchám a budu pokračovat v kvasinkách. Kvasinky jsem koupil pro letošek na rosé vína. Co se týče množství, tak tady máme nějaký 20 až 35 gramů na 100 litrů, takže na těch 11 litrů dám nějaké 2,5 3 gramy. A smíchám to s trošičkou moštu a přidám tam trochu cukru, vlažnou vodu, tak aby se nám aktivovaly. Tak, bajvočko 2,7 gramů, to je minimální, rozdíleny jsou nějak velké. Mám nachystanou vlažnou vodu, do ní dám něco málo moštu. Přidám trošku cukru. A samotné kvasinky. Počkám tak půl hodinky a když se kvasinky zaktivujou, pak je vleju do kubelíku a pak už jenom čekat a čekat a čekat. Možná jenom pro zajímavost, běhlo 5 minut a jde krásně vidět, jak ty kvasinky jsou živé a jak se množí a jak pracují. Kvasinky už jsou sklíčené, takže můžu přimíchat do vína. A samozřejmě důkladně promíchám, tak aby byly v celém objemu.